No hovno, vole! To je diskriminace, vole! Já se tady nebudu s váma dohadovat, vole, vypadni! Vypadni ty čuráku! Hele, vole, když to to vole, já si tady to v okno můžu zavřít! No si kurva, vole, Eříko! Eříko nic neříká! Ty choď do piči! Dobytek je moravský, ty jo. Hraje si to na Cigány, protože jsou to obyčejní Moraváci. No, řekni jim to. No? Nic mi nebudu říkat, vole, počívám, vole, tuhle přijde. Žádný žmrdý, vole, ten netopíme. Hovno prdel. Hovno.